Ahoj Míšo, tady Hana Merková, neruším tě? Já na tebe mám takový dotaz, prosím tě. Já vím, že ty jsi tančila dřív a já teďka natáčím do školy takový dokument o baletkách, o holkách, co dělali balet, jako když byli mladší. A já tě chci No, poprosit, jestli by si se mnou neudělala rozhovor. ježišmarja, ne. No, já jdu takhle kamerou přes to. A spíš jako na to natáčení a tak. Moc nejsem, no. No, já znám takhle jako z okolí spoustu lidí, kteří by asi jim to právě nevadilo Jo. a jsou asi trošku hodnější než já a byli by hodnější. Já tancuji od 2,5 Od 2,5. a tady v tom souboru jsem 13 let, kdy teďka jsem. A pamatuješ si to? Trošku si to pamatuju, ale jako třeba ne v těch 2,5 to ne, ale třeba v těch 4 si už pamatuju. Mohou být třeba 5, možná 4. A že já jsem netancovala a také jsem hledala tu mámu v těch reflektorech. Je asi jedno, jestli začne člověk v 6. třídě nebo v 7. třídě, prostě k tomu musí mít dispozice. A to na těch jakoby přijímačkách poznají profesoři hned. Dlouhý krk, krátký krk, pás, dlouhý nohy, dlouhý ruce. Volný kyčle, vytočený, že prostě je to pustí jako kamkoliv. Potom ty nárty, jsou ideální takový ty, jako ty vysoký nárty prostě, když člověk má naplý takhle nohy, takže si šáhne palcema na zem. Když srovnáš holku, která chodí na konzervatoře, potom holku z Gimplu, tak prostě má úplně neskutečný problémy zdravotní jak babička proti ní. Víš, je bolí záda, kolena, kotníky, achilovky, prostě všechno možný, jako protože prostě pořád, jako ten balet je nepřirozený, prostě furt vytáčíš nohy, furt skáčeš. To tělo není stavěný tady do těch pozic, prostě nevím, jako člověku se zvedne noha maximálně na 90 stupňů a teď má člověk dát jako sem, tak jako to není úplně prostě přirozený. A chtěla jsi být někdy solistka? Tak každý chce být solistka. No, já jsem rozhodně věřila, když jsem šla na tu konzervatoř tomu, že prostě jako budu solistka, nebo že budu prostě v nějakým kamenném divadle tancovat a tak, protože jinak by mi to nešlo, prostě trénovat dennodenně 5 hodin. To prostě to je stejný, jak když to zase přijde v té atletice, jak když prostě běžíš 100 metrů, tak prostě se chceš dostat na olympiádu a nejenom na pražský přebor. Že to je stejný, jak když máš nějaký atlety a ty mezi sebou se hecujou a prostě jsou konkurencí navzájem, tak ty baletky to mají úplně to samé. Výborně, chválím. No a co ta rivalita? Rivalita, ta byla velká a myslím si, že ta musí být. A určitě i podporovaná od těch profesorů, protože bez toho to nejde. No já sama, kdybych učila na konzervatoři, tak taky ty lidi, děti podporuju k tomu, aby se motivovali a aby mezi sebou soutěžili, protože to je posouvá dál a dál. Žádná atitida. Mějte pocit, že kopnete za sebou nějakou kolegyni, jo? To je jako, ne, tady je moje místo, jasný, jo? Si vyhražte svoje místo. Zatímco, když máte povolenou tu nohu, za prvé to nevypadá dobře a za druhé tam nebudete mít pro sebe tolik místa. Buďte pěkně sobecký, jo? Musíš mít tu motivaci, určitě každý, kdo to dělá, tak to v té hlavě má. A nevěřím tomu, když někdo řekne, že ne. To je jenom obrana. Asi jsem jako nechtěla úplně třeba být v Národním divadle ta labuť, jako to asi úplně ne. Protože já mám pak občas stres na tom jevišti. Jakože můj mozek začne, jaký by to asi bylo, kdybys to teď zapomněla a já tam jenom stojím a... Hodně na ty konzervatoři dělá ta postava. A že když ji nemáš úplně podle představ těch učitelů, tak se to pak nabaluje a nabaluje. A prostě ty si začneš málo věřit.
to mi přijde, že by naopak ten člověk měl jako zářit na tom jevišti a mít jako něco. A většina těch lidí se tím jako nechá pohodit, no. Ještě občas vám tam skočí ten zadeček. Jaký to bylo? No mně se stalo to, že se mi jako z radosti stala povinnost a vlastně mě to tam znechutili docela. Jak to? No, protože já si myslím, že když dělá člověk něco jako uměleckého, tak by měl být jako motivovaný. A tady ta motivace byla ve smyslu, jako musíš zhubnout, jinak nebudeš na jevišti. Snažte se, jo, nejste slonice, jste bíli, jste baletky, jo, 3krát a potom půjdeme směšně. Raz a dva, raz a dva, raz a Část jako známky byla váha. Jakože tam prostě vážili lidi a jsem tam třeba byl Katka jako... říkala, že měli nějakou papír. nástěnku. Jo, to bylo nejlepší. Kde tak to vždycky. vlastně viděli všichni. Kde byly vypsaný jména a vedle těch jmen bylo vlastně, že třeba i pochvala, jakože dobrá praxe, nebo zlepšení, nebo zhoršení, nebo zlepšit techniku, zlepšit chování. Jméno, nutnost snížit tělesnou hmotnost, nadváha brání v pokroku, životospráva, vykřičník. Co jako znamená život? Taky mě přišlo, že si tam za 4 roky nezapamatovali naše jména. Vždycky. Jak se jmenuješ? Stolíková. Barborko, chlapče. Já ti řeknu, proč nemůžeš zhubnout. Protože neděláš nic pořádně. Proto jsi furt tlustá. Kam? Ano, děkuji, pane. Ještě mi to narušilo určitě i minimálně jako třeba vnímání postavy mojí. Jako já jsem měla třeba problémy předtím už, jako jsem byla v nemocnici kvůli tomu, že jsem nejedla. A teď jakoby na té konzervatoři to pak ještě bylo třeba horší, že jakoby jsem si to jako plně uvědomovala, že jako fakt teda nejím a že to dělám kvůli tomu, že prostě mi někdo řekl, že jsem tlustá. Ať jsem jako třeba furt vážila těch 50 kilo, který jsem měla vždycky, no. Je to prostě složitý. Mám chuť skončit úplně jako, nevím, třeba jít uklízet někam. A pak zase třeba nějaká dobrá hodina, kdy mě to nakopne a Počkej, jak uklízet. jako jsem plácla prostě, nevím, jít jako do baru dělat nebo cokoliv. Prostě netancovat. S tím baletem mám takový, jakože ho mám ráda, hrozně mi nejde. A mě 22 a už jsem jako stará, když to vezmu, z toho tanečního hlediska. A chci se hlásit třeba na herectví ještě? No, jako já si nemyslím, že by mě vzali. Proč? Nevím, prostě si to nějak myslím. Vztah s tancem je normálně jako vztah s chlapem. Protože prostě někdy tě sere, někdy jako se milujete a je strašně těžký odejít. Ale mám teda strach, až budu mít děti, jako já mám strach, že budu hrozně nutit do toho tancování a jako budu se jim zabránit, pokusit zabránit v tom, aby nedělali ty stejné chyby jako já, takže jako Jaký? třeba, jako, že jsem nechodila na ten balet pořádně a teď jako mám ty mezery a jako by ho ani jako, prostě to je takový schizofrenismus s tím baletem, no. Musím se ještě zavázat. Mě nevadí, ale já nesnáším sundávání. To já taky ne. A udělala bys to zpětně, kdybys to mohla udělat znovu? Se snaží, tak to máme hezky zavázat. Asi jo, já myslím, že asi jo. Jo, krásný těch koncert. Čím tišeji jdete holky, tím víc jste vytažený nahoru. Takhle
balet tam